TV Deko uvádí Ticho už to roste. Duben příjemný není, když do kabátu ze sněhu se halí. Přesnost konvalinky. Konvalinka vám naroste podle velikosti květináče. Delikatesa ratatuj. Letní zeleninu na zahrádce sklidíte a rovnou uvaříte. Květináče zdobí zítku na zahrádce. Rostlinky z kvítky okrášlí vám vaše zítky. Prostá pampeliška. Projděte se po louce a nazbírejte pupence. Neváhejte a bez zranění pěstujte aurokárii. Opičí beznaděj. Správně se jmenuje aurokárie blahočet čulský. Neumíte si představit, jak to bolí, když se na tenhle strom leze. Každá z větví má ostré listy navazující jeden na druhý. Z tohoto důvodu byl vědci pojmenován aurokária imbricata, nebo ho také můžete najít pod názvem aurokária arokana. Tento strom je původem z Chile, patří k rodině jehličnatých stromů. Jeho silueta je velice zvláštní. Plochý a po stranách zakulacený vrcholek z něj dělá dekorativní prvek velkých zahrad. Potřebuje hodně světla, aby správně narostl, proto je vysazován osamoceně a na velké plochy. Měli byste vědět, že strom aurokária je velmi zimomřivý, když je mladý. V mírném podnebí můžete zasázet malé stromky, ale nezapomeňte je ochránit proti velkému chladu. Naopak, jestliže je u vás klima drsnější, měli byste si koupit větší stromky, což je ale ovšem dražší. Aurokária roste velmi pomalu a je ideální ho vysadit v dubnu. To už se nemusíte bát velkých mrazů a nové výhonky se ještě nezačaly vyvíjet. Zasaďte stromeček na místo, kde je chráněný proti velkým větrům. Jestliže máte půdu opravdu hodně těžkou, vzdejte to. Ať je to jakkoliv, vykopejte jámu, která má 1 metr šířky a 80 cm hloubky, a aby byla dostatečná drenáž, dejte do spod 20 cm větších kamínků pro správný odvod vody. Přihoďte na to hrst speciálního chemického hnojiva pro jehličnany, které se pomalu rozkládá. Potom smíchejte 25 kg organického materiálu nebo dostatečně rozloženého hnoje s čtvrtinou rašeliny a lesní zeminy a to vše smíchejte s hlínou z vaší zahrádky. Mezitím máčejte bal ve vodě. Dejte ho do jámy a dbejte na to, aby byla dostatečná část na povrchu. Malá hráz kolem dokola usměrňuje vodu při zalévání. Toto je třeba po dobu několika týdnů opakovat. Nakonec ho přivážete ke kůlu třeba kouskem duše, abyste podpořili jeho růst a usadili ho. Teď už nezbývá nic jiného než trpělivost a hodně schovývavosti s vaší aurokárií, protože jako vy i on se ničemu jinému nepodobá. Přesnost konvalinky. Latinsky to je lilie z údolí Covalaria majalis a je jedovatá, když ji pozříte, ale když ji darujete, přináší štěstí, zvlášť na 1. máje. Je to konvalinka. Tato malá travnatá trvalka se vyvíjí z plazivého oddenku, má ráda lehce stinná, ale svěží místa. Zakoupili jste oddenky konvalinek u vašeho oblíbeného zahradníka. Na podzim, kdy jsou v klidu, můžete rozdělit trsy, které zhutnily, a připravit květináčky, které můžete nechat vykvést na konci zimy nebo na osudné datum svátku práce. Vyberte si květináče. Pro jednu nebo dvě rostlinky použijte tradiční květináč na konvalinky. Abyste ale měli pěkný trs ve vašem zájmu, jedejte do širšího zahradnického květináče. Na dno dejte drenáž a pak do něj vložte rašelinu a hlínu. Položte na to oddenky, ale odtrhněte jeden od druhého. Potom je zakryjte 3 cm hlíny. Dobře zalejte a pak dbejte na to, aby byla zem vlhká. Konvalinka to má ráda. Uložte květináč do vytopené místnosti a přikryjte ho, protože tma povzbuzuje vývoj květů na úkor vývoje listů. Za několik týdnů, když budou výhonky měřit 3 až 4 cm, je můžete dát na světlo.
A tak budete první, kdo bude mít radost z jejich jemné vůně a také z malých zvonečků Covalaria majalis. Delikatesa ratatouille. Je to všeobecně známé. Duben ještě tam budem. Ale jiná lidová moudrost říká, že kdo v dubnu nesází, celý rok ztrácí. Jinak řečeno, na rozmýšlení není čas, protože z čeho si uvaříte pochoutku ratatouille. Můžete si vysít lilky do truhlíku. Na dno dáte dostatečnou vrstvu drenáže. Tahle černá zelenina je velmi citlivá na různé nemoce. Prosejete dávku hlíny a rašeliny, do které pak zasejete semínka. Před zalitím lehce stlačíte zem a nakonec na truhlík položíte tabulku skla. Pokud dopřejete vašim lilkům denní teplotu kolem 20 stupňů, mohli byste je sklidit za 4 až 5 měsíců. Budou velice chutné. Pokud jde o cukety, ty jsou více odolné a sází se už teď přímo do země. Záhonek má být okopaný a na podzim se má přidat buď hnůj nebo dobře rozložený kompost. Vysejte vždy pár semínek cukety ve vzdálenosti 75 cm od sebe tak, že uděláte jamku a do ní dejte 3 semínka a zahrabte vrstvou rašeliny. Ta je izotermická, takže klíčení rostlinek bude bezproblémové. A nakonec zalejte. Po nějaké době zjistíte, že cukíny zbožňují vodu. Pak, až vyraší rostlinky, vyberte z nich tu nejpěknější a ostatní dvě odstraňte. A co koriandr? Určitě znáte jeho zvláštní a velmi zajímavou chuť. Nenechte se přemlouvat a riskněte to s jedním sáčkem semínek. Tato aromatická rostlinka s tisícem ctností má ráda lehkou půdu, takže abyste ji nevyseli do příliš těžké půdy, přihoďte na řádek hrst prsti. Vysejte do řádku vzdálených 50 cm. Až povyroste, protrhejte sazeničky tak, aby byly od sebe 25 cm. Brzy pak ochutnáte vlastní koriandr, který bude naprosto čerstvý. Nicméně, pokud vám rostlinky od Středozemního moře nejsou dost dobré, udělejte si procházku po anglo-normandských ostrovech. Vysejte například pastyňák z Guernsey. Připravte mu obohacenou půdu, zbavenou všech kamínků a ostatních nečistot. Jinak vám vyrostou neforemné kořeny. Rozazujte ručně semínka, udupejte terén, zalejte a až narostou 3 lístky, protrhejte je. Mají být od sebe 10 cm. Upozornění, všechno tohle setí není nic jiného než začátek krásného dobrodružství a krásných příběhů. Květináče zdobí zítku na zahrádce. Květinky, květiny a zase květinky. Promlouvají k nám, když žijeme těmi krásnými dny, takže je chceme mít všude, zakrytými zdi i zábradlí. Máte-li jen omezený prostor, musíte mít více představivosti. Přece se nespokojíte jen se závěsnými květináči z natřeného plechu. Přestože mají počálek, jsou prakticky všechny stejně velké. Uznejte, nevypadají moc vábně. Ti, kteří měli více štěstí, někde vyšťourali závěsné poličky z kovu nebo rákosu, které se jednoduše pověsí na hřebík. Ostatním poradíme, aby obětovali trochu času kutilství, které napomůže znásobit krásu jarních květů. Z lekce o prořezávání keřů vám určitě zůstaly v živém plotě větvičky o průměru aspoň 2 cm. A tak pomocí vrtáku udělejte dírku, kterou provléknete kroužek nebo líko, které umožní zavěšení vašeho budoucího výrobku. Pak na překližce 7 mm silné nakreslete spodek výrobku. Dejte mu tvar podkovy, rovná strana bude opřena o zeď, zatímco ta zakulacená se skvěle sladí s tvarem mističky. Uříznutou překližku můžete natřít. Bude potom odolnější a také mnohem hezčí.
Až barva zaschne, udělejte vepředu díru a připevněte k sobě oba kusy dlouhým šroubem. Upleťte 50-centimetrový cop zlíka a uvažte ho tak, abyste připevnili květináč, aby ho neodnesl první záchvěv větru. Vaše výrobky jsou připraveny a tak je dejte na vyhlédnuté místo i s kvetoucími rostlinkami. Přitom nezapomeňte na talířek pod květináč. Jiný, mnohem jednodušší nápad dovolí vašim květináčkům umístění i na strmém svahu. Z překližky vyřízněte čtverec velikosti talířku pod květinu. Pak připevněte ze tří stran laťky. Na dvou stranách je nechte delší, aby se dali zatlačit do svahu. Pak už vám nezbývá, než váš výrobek vylepšit dvojitým nátěrem svěží, jasnou barvou, která také dřevo správně ochrání. Vidíte, jak je to pěkné? Tak, a teď zatlačte tyto poličky do svahu a dejte na ně květináče. Cítíte, že vám narostla křídla? To je normální. Je přeci jaro. Prostá pampeliška. Přísloví praví, Teodor svatý má knoflík zlatý, výborné chuti, a proto jsme pampelišky. Když chcete salát z pampelišek, musíte si udělat pěknou procházku, takže pořádné boty, kapesní nůž a vyražte mezi jarní trávu a modré nebe nebo plynoucí oblaka. Na pampelišky se dlouhou dobu velice zapomínalo. Své místo v zahrádce si našli až na konci 19. století, což je hrozně nespravedlivé. Ví se totiž, že hned po petrželi jsou pampelišky, a to hodně vpředu před ostatní zeleninou, rekordmanky na obsah vitamínu A a C. Vyberte si správné pampelišky, dejte přednost těm, které ještě nemají vyvinutý květ. Mladé pampelišky jsou sladké, ale jakmile se tvoří květ, jejich listy zhořknou. Nezapomínejte na jejich zakroucený kořen, ten může měřit až 30 cm. Když ho vytrhnete celý, aniž byste ho přetrhli, může se stát součástí lékárničky pro své močopudné vlastnosti. Kořínky pampelišky ochrání nás navždycky. Až přijdete domů, pampelišky otrhejte, než je umyjete ve vodě s octem. Vidíte, se slaninou a s uvařenými vejci je to delikatesa. Je to důkaz, že potěšení může být velmi, velmi prosté. Vyrobila TV Deco v roce 2006.